Kus Mise, Tadek. Čau. Čau. A vás budu točit. Čau. Čau, já to dokumentuju. Ahoj Tomáš. Čau, který jde. Čau. Čau. Ahoj Tomáš. Ani hygiena, ale se dělá fakt ve vlaku, ty. Zajímavá technika. Sundej tu pláštěnku, ale to. Já si PSG bych to nebylo ono. Jak jsme to koukali, tam z toho řešili. Taková humulace vůbec nebylo. Je to 18 metrů, že? To by mohlo být, tak by to bylo kerovat. Tak tady někdy bude chodit důry, že jo, tohle to. Jo, to nezdržuješ nikdy s tímhle. Nik. Ty jdou šutry, jo, proto radši chodím první. Jo. Teď to tam nebude tolik řetězů. Ale když půjdeme zítra takhle, tak to bude ještě bombastický. Tady mohli, no. Tady všude. Ale jak se tady říkalo, je tady vidět mlhovna. OK. Já si chci pomoct. Šej, Ondro. Jo. Jak to? Řádně se chytoval. Ne, ne, vem to tady, ať budem do kůžtek.
Pojď, drž se ona. Op. Dobrý rádio, nemusíš taky ruku. Hop. Stop. Chviličku, točím. Vidíte, ne? Makáme jak šroub. Jede to, Ondro? Natáčí to vůbec? Jo, ty český zadky. To je máš toho, že nám nechceš nechat napít. Tak, kudýma. Tam to jde. Počkej, uměte. Počkej, Ráďo, tam jsem tudy jsem chtěl jít, uhni. Ty vado, tady jsou řetězy. Už to vidím. Ty vado. To nechápu, protože všichni ty tady jsme byli v sedílku předtím, ale zjistili jsme tohle to nahoru. Dík, kameraman. Detail na kytičku. Dobrý, už jsem byl jednou. Hele, a tohle to je vidět, tenhle ten kámen. Vypadá to, jak když tady stojí člověk. Ohohoho. Už jsem se bál, že to dneska nebude. Žebříček, co? Žebříček. Žebříček. Thank you.
Trošku takový blbý je, že na konci žebříčku jsou kramličky. Vidíte, tady není řetěz. Dávej bacha. Tady je kramlička. Ondro, obráceně máš líst přece. Ukaž. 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 Že by to mohla být tahle ta žlutá. A kam jdeme? A sem. A my jdeme po týle žlutá. No ne, tahle ta žlutá. Ne. Tam už jsme byli. Tam jsme byli. Tak to je tahle ta žlutá. To by odpovídalo tady taky tím žlabem tam. Přijde nějaký krátký, ale teda. Král Šumavy. A dělej. Jo. Teď se to otevřelo, chlapci, tady celý. No tak běž. Co je nervozita na řetězech? Tak když tam stojíš a já tady vysím. Že vylezla ta mlha, veď, co jsme byli pryč. Tak jsem se tady chtěl podívat. Stoj, Ondro, já jdu. Já jsem se tam chtěl takový... Já jsem si utkvěl na krásný filmařský záběr, jak jako výjdu. Teď budu mít ten pohled do té druhé strany. Do toho druhého údolí. A jak jsem teda přestal sledovat, kam mám jít. Tak jako držte se. Aha, tady bacha. Tak do toho nebrat, jo. Jestli vychmatejte ty šutry, které jsou tady nahoře. Jo, ne,
hezky, když se držíš a ještě to pak zůstane v ruce. Je to celkem chytná hovno.